Nazdar, Žin, tady Patragon, vítám vás u 23. dílu z nové ságy za trojského prince Hektora. V minulém díle jsme drtili Spartu, kterou drtíme teď v každém díle a věřím, že budeme drtit i v dnešním díle. Já vám více říkat nebudu, určitě nějaký bitvy tam byly. Byl bych rád, byste se na předchozí díl podívali, byl bych moc rád, jako vždycky. A já to nebudu zdržovat, dáme si rovnou hned další kolo. Máme prakticky všechno připravené, tvoříme nový armády a co jsem koukal, tak Sparta má asi 30 sídel, takže to je brutalita. Takže toho máme ještě dost před sebou. Rozhodně budeme se pokoušet o další konfederace, které by nám pomohly, aby jsme zvětšovali naší říši. A jsem zvědavej, co nás čeká. Tak s tím nepočítej. Já si tohle zkusím odbojovat. Zase jim to nebudu dávat zadarmo. Dnešní díl bude takovej kratší, bude tak 35 minut až 40 minut. Ale věřím, že vás to nebude nějak trápit. Rozhodně teď jsem se vrhnul a pořádně zapojil do téhle série, takže se ji pokusíme teď více natáčet. A viděl bych to, že střelce dáme sem. Dáme si sem jedny šermíře. Pak si to dáme sem. Zkusíme je obejít. Musíme obejít, dáme zahájit bitvu, dáme to zrychlit. Škoda, že máme takové ztráty. A já vás nemůžu obejít, co? To nevadí. My zkusíme tuhle tu pravou stranu, zkusíme narvat do nich co nejvíc. Jdeme do nich, aby to do mě nekropili. Nic jiného mi nezbývá. Buď na ně půjdeme tvrdě, anebo dostaneme ještě víc než normálně. Tak, pojď. Ale od vás potřebuji, abyste to kropili. Mlaď to, ale potřebujeme se zbavit tady těch obrů. Ale začněte to prosím střílet tamhle ten obří předvoj. Bo to mi nepomůže, asi mi to nepomůže. Točí na tvého hrdinu, to my víme. Potřebuji, aby zdrhli. Běž do nich. Ty střelci mi tam teda páchají obrovský ztráty. Do nich. Dej je. Potřebujeme, aby zdrhli. Kde jste? Teď už tam má jenom ty střelce, no. Výborně, už začnou zdrhat. Tak, výborně, běž do něj. Tak, krop to do nich. Vy je pronásledujte a my jdeme dál. Jdeme, tady to dostávaj. Výborně, zdrhli úplně. To je super. Tak.
Jdeme. Ale otočte se, sice jsi byl poslední, ale pojď ho dorazit. A sundej tady ty obry. Běž jim pomoct. Zdrhněte. Tak. Tohle je průser. Ty obři mě tady rozsekaj. Ale vemte si distanční režim a zdrhejte. Běžte mu pomoct. A to asi prohrajeme. Stáhnout. Krop to. Škoda. Nevadí. 136 ztrát jsme jim udělali. To je málo. To je dost málo. Ale podívejte se, ty obři. 66 kg, 27 kg. To je brutalita. I tak, něco málo nám tady napáchají, ale měl bych je potom dorazit. Určitě ne, jste se zbláznili. I když ne, oni tam nabídli docela dost. Sakra. Teď je horší, že asi že mě tady budou otravovat s těmahle menšíma armádama. My musíme rozhodně vděčnost. Hele, to je hezky. Dostáváš mise. Anax Atiky. No, tohle potrvá hodně dlouho, ale my potřebujeme je dorazit rozhodně. Ale běž se zbavit tady té armády. To je bez problému. Nádhera. Doplníme si jednotky. Tak, pak máme armádu tady za sebou, jo. Hele, pojď se zbavit, prosím tě. Týhletý menší armády Sparty, ať nás neotravuje tady. Tak. Bez problému. Tak si umí zacházet, ale. Ty zkušenosti, dáme si doplnit. Ať můžeme pokračovat tady v pouti. Potřeboval bych s tebou se vrátit zpátky. A s tebou půjdeme. Půjdeme sem, dáme ti zkušenosti. Příjmu z nájezdu, k výpadu, poškození boj zblízka, to by nebylo špatný. Když to už máš teď mohutný, hele, dej si zbroj. Zabereme si tady další město, tebe si použijeme sem, otrávit studnu. Tady by se nám docela bodla. Kritický úspěch. Super. Tady to jsme se teda vypořádali s nima. Hele, s tebou my půjdeme sem někam. Půjdeme se jich zbavit. Ty pojď zautočit. Nádhera. Tak, další město je naše. Ukaž, že jsi šampion, přesně tak. Tak. Byli nalezeni asi další válečníci.
Doris, tohle chceme dát pryč, tohle mi přijde zbytečný, takže to dáme zbourat. Tady o to mám strach, že oni mě obejdou a zničej mi to, takže to nebudeme riskovat. Tady na to prdíme. Jak to vypadá tady s váma? Tady máme další komplet armádu, což je strašně moc dobře. Takže tím pádem, ty poběž. Tady by bylo celkem dobrý, kdybychom zneškodnili tuhletu armádu, ale to asi bude muset taky počkat. A pojď se mi podívat, prosím tě, sem. Tak, Atény, Atény. Samozřejmě hradby, musí tam být. Téby, Téby. Ty bychom měli ubránit. Já spíš se potřebuju zase zaměřit trošku na tu ekonomiku. Rozhodně potřebuju, ale... Co tam máš? Spokojenost, přízeň, přízeň. Ale já tebe jako asi nechci ani. Zatím tě nechci. Tak, dáme další jednotky. Chtěl bych... Nízká rychlost, dobrá obrana. Dáme si to třikrát. Vozy, vozy ani jako moc nechci. Těžká úderná, tá jo. To chci. Dvakrát. Jdeme dál. Hele, vy máte jasný cíl. Zneškodnit tyhle ty armády. S tebou. Vyběžte klidně taky. Pojď sem, kde máme Parise. Tady bychom si zatím mohli dát nějakou obranu pro jistotu. Hele, on mi jde na Spartu. On mi jde na Spartu a to znamená, že já se tam budu chtít přiblížit. Tak. Tohle máme, tohle s Aten ještě nemůžeme se hejbat, ty už běžíš dál. Když ty už tam nemůžeš tam zautočit vlastně, jo jo. Co tady máme? Ty příštím kole, ty potom, ty už tady to kryješ. Nemůžeme nějakou konfederaci. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Nemůžeme, ani s váma, co? Ne. No to trvá teda díl, než jsem čekal teda. Hele, máme hodně peněz. Takže, co jsme to chtěli dělat? Tady už je celkem zbytečný. Tohle už je celkem zbytečný. Spokojenost nám tady klesá, takže bych to asi nějak nepokoušel. Možná tady dál ještě více spokojenosti. Tady si dáme jídlo. Tady si dáme jídlo. Tady si to dáme rozšířit, ať máme plus 20% ke všem zdrojům a 1% dřeva za kolo. Není tak strašný, i když teda není to nic, čím bych se mohl chlubit teda. Tohle si počkáme, ale už nemůžeme utrácet zase. Tak, poškozená budova. Taky by bylo dobrý opravit, ale to uděláme až v příštím kole. Příkaz je k dispozici. Takže si dáme zase zdroje. Agent se nepřesunul, jo. Zkus ho zavraždit. Výborně. Ale tohle armáda mi tady zase úplně, ale úplně k ničemu, takže já si ji propustím. Ale rozhodně tě budu chtít potom naverbovat, docela vypadáš slušně. Rovnou vám tady dám pokyn zautočit nejlépe někam sem dolů.
Amazonky tady všude, jo. Amazonky to tam drtějí. Hele, my jdeme dál. Jako Sparta už nemá šanci mě nějak ohrozit. Můžeme jenom škodit. Takže můžeme tady plenit nějaký ty menší města. Tím mě bude teda otravovat hodně, protože začnu přicházet o jídlo. Samozřejmě i o produkci všech surovin. Obranné spojenectví, hele. No, konečně. Amazonky patří k nám. Vítejte, ženy. Doufám, že taky přijete mě navštívit a můžeme si společně promluvit o našich věcech a záležitostech. Byl bych rád, kdyby jsme se setkali společně. Patragone, nech toho zase. Nemysli zase na nějaký ty čuňačinky. Hele, tady se musíme poradit a postarat o město Tisbe. Obchodníci s Cínem, a je to tady. Vlivu, já nechci tady to snížit. Já si vezmu koupit jejich zboží. Kritická úroveň, jo. Hele, já nevím, co s tebou mám jako dělat, abys byl spokojený. Trákie byla zničena. Připraven k výkonu služby. Hrozí spoura. To už jsem neměla, ji nepamatuju. A zrovna tady, jo. Zrovna tady, jo. Nevím proč teda. To tady je docela na prd. Rozhodně hradbu tady musím dát. Rozšíříme to rovnou. Tohle taky rozšíříme. Dvě kola. Ale obětujem to. Jestli mi to tam někdo zničí, tak si mě nepřejte. Tak, my jdeme pokračovat. Nepřátelská provincie, jo. Ale tady jste to krásně vymlátili. Tím pádem já tady běžím dál. Atény se snad dokážou ubránit sami. A snad vyhrajeme bez problémů. Nádhera. Tak, další spojenci tady trpí. Máme vykrást a obsadit tentokrát. Tak, co pak tady máme? Opravíme. Tohle to nepotřebuju, tohle to chci. Dáme si tady hradby. Spokojenost by byla dobrá. A dáme si tady zatím jídlo a uvidíme, co dáme potom. Dáme si další dekret. K hodnosti, k útoku, to by nebylo špatný. Nákladům na verbování, to už jsem měl udělat dávno. Přízní všech bohů zatah. Dáme si tady nejdřív božství, ne, božští stavitele. Pak si tady dáme vyjednávání s věčnými. Plus dva k přízní všech bohů zatah pro celou frakci. A budeme teď dělat trošku na stavbu něco. Hele, potřeboval bych nějaký agenty. Kde je máme? Seš tady, ty seš tady, seš až úplně tady daleko, teď úplně zase, teď mi chybí úplně agenti, ale to nevadí, hele, ty pojď zabít tady, snad ti to klapne, my postupně už to tady dobýváme, takže už potom se budeme věnovat jenom určitýmu místu, máš další zkušenosti. Jo, to chceme. Ty se pojď postarat o tady to město. Taky úplně bez problémů. No, ukaž se. Nazdár. To je ono. Tak. Dáme v klidu obsadit. Tisbe vypadá docela slušně. Pak si tady zabereme ještě tohle.
Hele, tady to se mi zase nelíbí. Máme tady posádku nějakou? Máme. Alespoň, že tak. Tak, co jsme to chtěli dělat? Pojď zautočit. Zautočit sem. Make me proud. Plná rychlovka do krku. Ani nemohl mluvit. Přišli jsme o jednu jednotku teda, ale byli nalezeni zase výjimeční válečníci. Dáme ti zkušenosti. Proč ne? A podívám se na tvoje vybavení, hele, který nemá žádný. Tohle to chceme. K motivaci, k dosahu. Lehký oštěp. To nebudeme dávat zatím, ale já se chci ještě podívat na to Parise, abych mu tam chtěl dát nějakou motivaci, hele. K morálce. Bylo by dobrý tohle, dá ti tam motivaci. A dáme ti tam motivaci, hele, nějak se mi nelíbí, jak se rouháš. Koukám, že Menelao stále zdrhá a moc se mi nechce jako ho nějak provokovat. Ale rád bych už bojoval. Pojď zautočit sem. Zkusíme trošku vylákat. Most handsome. Fall upon them. Tak. Otevřeme si další prostor. Téměř bez ztrát. Téměř bez ztrát. Tohle tady rozhodně teď nechcem. Koukám, že tady mají nějakou 20 armádu. No, to je hezký. To jsem si tady jako pěkně nahrabal do bot. Pojď zautočit sem. Ale už se tam blížíme, Parisi. Už se tam blížíme. Potřeboval bych někde, kde mám Hektora. Můžeme se hýbat s tebou, jo. Tobě dáme zkušenosti. Dáme ti zase něco. Kapacita verbování, šance na zabití, to máme. Ale pojď, potřebujeme zastavit, abychom se mohli věnovat jiným věcem. Doufám, že mi nezdrhne. Výborně. Tak, máš to. Zkus remcat. Dáme si tam motivaci nějakou. Tady máme, ale tohleto zrovna... Tohle chci. Tohle je lepší. Tohle je lepší. Motivaci tam máš. Hele, rád bych s tebou běžel někam sem. Vezmeme si i tebe. Ale já jsem s tebou chtěl tady zabrat ještě nějaký město, který mi tady vadí. Což nevím, který je. Ale rozhodně bych potřeboval se tady vrhnul na tu Spartu, ale. Poběž. Tebe si vezmu taky, potřebuju tě. Tak, tady nic nemůžeme. My ani nemůžeme nic, protože nemáme zase dřevo, ale... Tohle bych chtěl opravit, no. Na to nemám. Na to bohužel teď nemám, ale měli bychom tam trošku investovat. Potřebujeme armády, sakra. Potřebujeme armády. Kde mám armády? Tak, dáme ti něco dělat. Co ti můžeme dát dělat? Asi bych to viděl, že ti tady dáme ještě tohle. Tohle máš.
tohle máš. Tohle taky máš. Asi nějaký střelce by to chtělo. A klidně bych tam dal ještě jedny vás. Tak, ještě dvě kola. Máme připravenou další armádu. Stavět nic nemůžeme. Tak, ty seš ready pomalu, ty seš taky ready pomalu. A ten jsme tady zabrali. Potřebujeme to dřevo, sakra. A my začneme tady pomaličku zabírat ty mykény, na který se tady připravíme. Ať se přiblížíme k tady Parisovi. Máme tady přichystaný dvě armády. No, asi zatím jenom jednu, protože... já budu chtít zabrat tyhle ty sídla, abychom měli celou provinci. Tak, co ti můžeme dát, chlapče? Já myslím, že už máš všechno, ne? Poškození střelou, dosahu. Dáme ti tohle zatím. A hrozící povstání, o tom my víme. Tak, jdeme dál. Dáme si ještě chviličku. Bude to teda fakt, nebo opravdu, kratší díl. Ale práce volá, práce volá. Ale už to dostávají, už tam jezdí i spojenci. Amazonky jsou s náma, no. Rozhodně ne. Koukneme zase na diplomaci, jestli nemůžeme uzavřít nějakou konfederaci. S váma ještě ne, ale určitě toho asi využijeme, protože já budu chtít dělat jiné věci. Ještě vám teď zaberu nějaký sídla a prdím na vás. Máme tam spouru. Poseidon udeřil. No, tady to začne být kritický. Tady to začne být kritický. Takže, hele. Tisbe je v pohodě, takže my jdeme dál. Tak, paráda. Tohle máme, dáme obsadit v klidu. Nechceme žádný zbytečný problémy. Rozhodně tohle tady nechcem. Za to tebe já budu chtít zde. Pojď zavraždit. Už začínáme mít 36 jídla. Minus. Úspěch, výtečně. Co my jsme to chtěli? My jsme chtěli teď zabrat tohle sídlo. Takže pojď. Tady pojď zavraždit. Výborně. Tak, bez problémů. Nádhera. Co hezký ty souboje, fakt se mi to líbí. Tohle to se mi líbí. Nic nám nepadlo, 230 ztrát, to není tak strašný. Dáme si v klidu obsadit, i když to plenění by se mi asi jako hodilo lépe. Podařilo se ti splnit misi, získali jsme plus 120 zlata. Dobývání to je cesta, jak zachovat věrnost odkazu dávných králů. A získali jsme meč ještě. Super. Tak, co máme tady? Už tady bychom to mohli konečně opravit. Po 300 letech. Já myslím, že tyhle budovy jako zatím tam nechat můžeme. No. Není to jako nic, co bych zrovna vyhledával, ale... Tak. Jak to jde? Bez problému. Jak je to jednoduchý. Tak, další město máme. Já si tady zaberu ještě tyhle ty dvě, tři, čtyři sídla a na tady to se asi dostavíme až potom někdy. Kdybych měl nějaký armády navíc.
Tak bych tam šel, rozhodně chceme dřevo, takže potřebujeme tohleto zvednout. Dáme si tady dřevorubců chatu. Tohle dáme pryč. A s tebou, hele, já bych tam mohl jít, ale... Taky tam půjdu. Jdeme. Jdeme. Tak. Můžeme nějakou konfederaci. Ještě ne, jo. Tak to trvá hodně dlouho teda. To jsem si měl vzít tu Dardany, to bych možná už s tím jídlem nějak vyřešil. Horší je, že on se mi tady chce dostat na tu Spartu. Sakra, jak to vymyslíme? Jak to vymyslíme? Hele, já to udělám asi takto. Půjdeme sem. Zkusíme už ho nějak vyřešit, protože to není normální. Posuneme se asi nejspíši s touhle armádou. Tady se nám to všechno staví. Tak. No, trefil jsi ho trošku z boku, ale... Seš tam. Tak, další město máme. A zrovna na jídlo, to se nám přesně hodí. Tak, Spartičko, kolik máš měst? 26, to je jako furt dost. Furt je to dost. Tohle je neskutečný. Hele, já rovnou, když tady mám tu armádu, jak dlouho ještě se bude dělat? Ještě jedno kolo. Co vy jako? Vy se nehnete, nebo nehodláte něco dělat? Začni tam frčet. Já se obávám tady té rebelii. Jestli mi v příštím kole tam zautočí, tak máme hotovo. Prosím tě, začni tam něco dělat. Když tak tady potom naverbujeme toho. Bych to možná mohl udělat hned teď, ale... Počkej, já jsem tam předtím měl toho generála, jak se jmenoval, sakra. Už mi tady nedá ty generály, který už jsem měl třeba. Kreon to nebyl, Elatos to nebyl, rozhodně někdo, kdo po mně nechce žádný zkušenosti. Ale já si tam dám... Ale já nemám rád střelce, vůbec je nemám rád. S nespokojeným obyvatelstvem, já vím, ale co se dá dělat? Nedá se nic dělat. Minus tisícovka, to je brutalita. To je brutalita. Hele, my si jdeme kouknout zase po provinciích. Takže, bylo by dobrý už tady to nějak vyřešit. Dáme si tady chatu. To je jedna věc. Tady by bylo dobrý dát, co? Tady by nám nemělo nic hrozit. A to znamená, že my si sem šoupneme... další jídlo. Proč jste nešťastný, ale? Dáme si tady zdroje. Ono by bylo taky dobrý jednou za čas si projít provincie. Co vám budu lhát. Tady si dáme zase tohle. Tady to zvedat nemusíme zatím. Tady bychom něco ale mohli dát. Jak jsme na tom? Taky minus 10, jo. Dáme si tady vinici, ať jsou ty lidi trošku spokojený. Potraviny ty by byly dobrý, no. Ale bohužel to teď nemáme, na to nemáme teď peníze. Hele, féry. Féry, tam si dáme... Sakra. Lovcovou chatu. Jdeme zase dál. Tady bychom se mohli trošku rozvášnit. Taky jsme v mínusu tady. Dáme si tady spokojenost lidí. Tohle to je na bronz, to nechcem. Tady to nechcem. Nám se to bouří jako prakticky úplně všude, ale dáme si rozšířit tohle. To nám trošku taky zvedne ten vliv a všechno možný okolo.
vlivu. A my se spíš hodili tady ty stany těžařů, než cokoliv jiného. Události, no, teď je to horší, všechno nám to nedává ani peníze. Budeme muset trošku asi zbrzdit teď. Jinak budu mít takových rebelí, na který jste ode mě, ale zvyklí zase. To je pravda, Patragone, to je pravda. To by mohlo být pro tebe ještě zajímavější. My si dáme ještě tak jedno, dvě kola a zabalíme to, protože potřebuji ještě hodně věcí udělat bokem. A určitě vám to ale v 24. díle vynahradím. Hele, nebylo by od věci, s kým já teď budu bojovat. Tohle jsou další provincie, které jako mě se teď nehodí, ale... Byl bych rád, kdyby ta Sparta mi zautočila na Spartu. To se tak rýmuje. To by se mi celkem i líbilo. Ale to asi nenastane. Ale rozhodně s tou Dardaní bych to rád uzavřel už. Nejen, že získáme asi 25 měst, ale získáme nějakou armádu, která by se mi určitě šikla. Hodně provincií bychom asi museli předělat. Mě nejvíc brzdí to dřevo. To je teda jako zrovna surovina, která mě úplně, ale úplně štve. Zatím ne, ale potřebuji ještě nějaký sídlo si zabrat. Tak, máme božští stavitelé. Říšská hodnost získaná. Naše území bylo sjednoceno pod vládou nového pána. Za takový úspěch si zaslouží hodnost. Chápu. Spojenci vytáhli proti sídlu. Dostáváš mise. Anax Mikén, jo. Asi potrvá ještě. Nájezd. Dobrý. Tak, já jsem si chtěl zabrat, ale... Chtěl jsem si zabrat tohle město. A asi s váma dám na chviličku mír. A ještě možná z vás něco vytěžím, což by se mi šiklo. A o vás se můžeme postarat kdykoliv, to není zase takový problém. Tak, ale to dřevo už roste, máme 4353. Mívali jsme to horší. Já zkusím s váma teda uzavřít ten mír, hele. Mírová dohoda. Co kdybyste mi dali ještě třeba jednorázový obchod? Hele, já bych od vás celkem chtěl dřevo. Třeba 4000. Tak to jsem trošku přehnal. Tak kolik mi dáte? 1000? Ještě si od vás možná vezmu nějaký jídlo. Tak kolem 700. Míňo! Tak 80. Je to trapný, ale je to tak. Tak, tohle máme. Tím pádem, my nelezte na území a běžte pryč. To oni tam měli takovou armádu ještě, jo. Tak to jsem rád, že teda jsme si to s nima nějak vyříkali. Tak ty poběž dál. Tady nic nechceme. My jdeme zabrat asi další sídlo tady. Tak. Kdybych s nima mohl uzavřít už nějakou dohodu a vykašlat se na ně. Je hezký, že zabíráme ty sídla, ale... Já si myslím, že těch starostí máme sami dost. Už teď. Ale ještě bych chtěl zabrat tohleto. Jo, zabereme si ještě tohle město a uzavřeme s nima dohodu. Prdíme na ně. Tak, jak to vypadá tady? To zase zdrhnul, ne? To je takový posera. Hele, já na ně kašlu. Jdeme si zabrat další sídlo. A rovnou tady dáme stany dřevorubců.
Tady pro jistotu na to šát nebudu, kdyby náhodou tam přišla nějaká armáda, ale jdeme si zabrat tohle město s Parisem. To je taková klikačka teď. Dnešní díl je jako její klikací, jenom dobývání rychle a bez boje. Ale oni už, jak vidíte, jako moc šance na nás nemají. Tohle to celkem ujde, máme tady zase na kámen. A přibližujeme se k tady té armádě, tam se dostaneme asi už co nevidět. Tak, že bychom si zabrali Mykény, ale ty budou hodně, nebudou, ale. Jsem čekal, že budou víc teda jako zabezpečený. Ne, že by mě to nějak trápilo, já jsem teda rád, že je to až takhle jednoduchý teda. Tak, jdeme si zabrat Mykény. A naštěstí to můžeme dát hned na automat, ale doufám, že jsem neudělal chybu. Kolik budeme mít ztrát? 482, přišli jsme o dvě jednotky, sakra. Tak, ale máme Mykény. To je důležitý. A ještě k tomu takhle obrněnou. Mykénská pevnost. K morálce pro všechny obléhací obléhané jednotky. Minus 6% k přirozeným ztrátám a plus 1 k době, po kterou se sídlo ubrání obléhání. To je slušný. To si myslím, že je hodně hezký. Tak. Já si ale myslím, přátelé, že by to pro teď stačilo. Další díl vám rozhodně vynahradím. A dáme si tak hodinku, možná díl. Uvidíme, jak nás to bude bavit a jak nám to půjde. Moc sídel už teda nemají. Mají 24 sídel. Co ta Dardany je? Nechcete konfederace? Ještě nechcete, jo? Jste ještě nakrknutý, nebo jak tomu mám rozumět? Rozhodně bych chtěl si vzít tuhle armádu. Vezmeme si tuhle armádu pro jistotu. A budeme doufat, že na nás zautočí. Dáme ti tady výdrž. Průrazné zranění. A to by fakt stačilo. Dostali jsme se zase do plusu z jídla, máme 110 tisíc, což je hezký. Těch sídel už tady jako moc není, když vím, že je něco ještě tady něco ukrytýho. Ale to nevadí. Důležité je, že jsme udělali obrovský progres po delší době, že jsme se teď hodně zapojili do této série. Spartu už vlastníme, přibližujeme se tady k Parisovi, my se tady mezi tím zabereme ještě nějaký ty sídla i s Parisem. A nejspíš nás čeká v příštím díle bitva, na kterou se těším. Alespoň si zase po delší době něco odbojujeme. A já to nebudu okecávat. Snad jste se dostali až sem. Snad se vám dnešní díl líbil. Uvidíme se zase příště. Ahoj.